Tohle je ta druhá strana, tam je to jezero. A tam určitě někde musí být místo tamhle vzadu, kde to slunce už dopadá v hladině, jo. Jak pomalu vystupuje jakoby na tu horu, nebo je tam aspoň nějaká mezera. Mezi těma štítama, tak tam běžíme. Tak, holky, Johanko, taky poslouchej. Kdyby jsme byli opravdoví zálesáci a trapeři, jak byla Kožená punčocha v Kanadě a poslední Mohikán, kdo to čet? Knihy Odvahy a dobrodružství, ještě já jsem to čet teda. Tak bychom tady vyjeli na té kánoji přes jezero a na druhou jsme tam na ostrov. Jo. A tam bychom si udělali oheň a upekli bychom si medvědí tlapy a tak dále. Zahřívali bychom se, takový jsou dobrodružství. Tak už holky, Hanko, už to mám jako vyladěný. A blížíme se k tomu slunečnímu místu. Jsme teď tady na protilehlý straně toho jezera. Tam jsme začali na druhé straně právě, jak za tím osvíceným vlevo. Tam jsou ty, tam je počátek ty lanovky, jo. Tak se tam už blížíme. Už je to vánoční. Už je to vánoční. Tak ty holky. Tamhle nahoře to slunce už začíná vykukovat za lesem, proto tam je takový jasný místo. Takže už jsme blízko. A je to tak. Tamhle už je dokonce i na cestě. Tak běžíme tam na to slíbené slunce. Musíte trénovat, jo, když chcete dělat hezký fotky, neobvyklý záběry, tak musíte lézt na ty vodopády, musíte vystupovat na ty vrcholy, sestupovat do jiskyní a pospíchat často, aby vám neutyklo to slunce, to světlo, že? Takže musíte být fitro, tak krása a fitness, jo, a radost života. Teď dohromady, už tak ho máme, to šimečko. Jak to hned všechno vypadá krásně. Uhu, už to nám ti chci psát básně. Johanko, tohle jsou ty doby a časy, které znamenaly tvůj příchod, taky v gorách, jo, ta takový krajině, protože ono tady je často podobný, ten podzim má někdy příznaky toho jara, jo. Tam je ta gora, se strmem vykukuje gora vysoká, gora ledová. Johana s dlouhýma nohama už běhá. 14 roků, zítra jí bude 14 roků. A běhá a je výskoku, protože v ní je všecka tahle ta síla. Je to horská, sněžná, vodopádová, ledová, sněhová, větrná, písková, ohnivá, šumivá, vrblavá, hoho, pěnivá, víla, ahoj. Stejně jako byla její maminka, víla, to byla krásná archandělka Michalka. Hoho, kdo ví dneska je. Tak tady je Mikuláš. Předtím máš narozeniny a 6. je Mikuláš, takže tady je ten Mikuláš. Je.
Takže Johanka se dneska jmenuje Johana Ela s dvěma L. Tak to je takové přízvisko takové. A mě to připomíná, že by se mohla jmenovat Eleonora. To je krásná báseň od Edgara Allana Poe, básníka romantiky americký. Eleonor, ok. Kluco, holky, že vám nestihnu vystrojit vánoční stromeček, tak tady je a máte k němu celou velikou horu tamhle. A tady máte na závěr to slíbené slunce. Pálí nás, odráží se od vody, takže máme rovnou dvě slunce.